Dobrý den ještě jednou. Můj krásný hlásek to tady prozáří, ale na ten jste nepřišli. To znamená, že tady budou jiné hlasy, které vás oslní a zároveň uchvátí do pohádky. Pohádku, nebo spíše pohádkový muzikál Červená karkulka uvede škola La Muzika. Hokus pokus zbor. Takže tady vidíte, že i když to neumíte, že to jde krásně. Protože chybami se člověk co? Učí, přesně tak. Takže my se žádných chyb obávat nemusíme. Pohádka právě začíná. Za 7 horami a 7 řekami nebyl tam zámek, ani princezna, ani princ, ba co víc, ani 7hlavá saň. Byla tam dočista taková malá chaloupka blízko lesa. A v té chaloupce žila úplně obyčejná rodina. Byla tam maminka, táta, tatínek, ano. A taky měli holčičku malou. Karkulka, červená karkulka, protože byla celá červená. Často nosila ráda červený krásný čepeček, který se nám ztratil cestou v lese. A tak holčička, protože už byla docela veliká, tak jí maminka řekla: Karkulko, mě dneska není vůbec dobře. Myslíš, že by si mohla za babičkou dojít tady s touhletou výslužkou, když má dneska svátek? Přineseš jí dobroty? Jo, přinese jí dobroty? Ano. Jo. Karkulko milá, hlavně ti říkám, nechoď přes ten tmavý les. Vem to oklikou, dobře? Budeš hodná? A tak maminka Karkulku vyslala za babičkou. A jak to tak vypadá? Ty mi vzal zvoneček? Asi mi ho čertiska odnesl. Já se tady pouštím zase ten čertovský. Tak mi nezbývá než ten hudební. Začíná se pohádka.
koukám, že slečna velmi statečná je. Když takto sama jde do neznáma, je. Počuj, to tak strká, je tam snad jed? Moc krát, salám je moc rád, ještě mě rmoutí, co v koši spoltí, On mi to chce sníst? Určitě jo. Chce jí to sníst? Ne. To by neudělal. Vždyť je tak hodný. Všechno v tomto košíčku je pro něj babičku. Košíčku pro tě a kdyby tak u babičky byl ještě takový princ mých snů. Princ, kde by se tam vzal? Jo. Jaký princ? Z tvých snů? To by se o nějakým zdá, Karkulko? Ano. Ano. Smrkárny světa kraj za láskou svou, nejrýnu překonal jsem vůli zlou. A moje princezna to jistě rozezná, že jí mám vážně rád. A v jeho blízkosti se náhle zdá, že letos v oblacích se málem dá. Dát ruku na ruku, netřeba za ruku, jeho se přece nelze vůbec bát. Oslava veliká a tu se chystá, a buchet je spousta, láhodná sousta. Ať naše láska je vždy stejně čistá, a pevná jako brány trám. Hezká jak obrázek a zábavná, a píchu princezen tak málo
co by to bylo za prince, kdyby takhle... A nějaký kouzelník, nebo kouzelnej. Kouzelník, takže princ, kouzelník, uprostřed lesa. Kdo by to? Byl myslivý, že byl myslivý. Kde pak bydlí přibližně, severně či jižně, staženka šedivá, kde pak asi přebývá. To jen listy ševelilo. Já tě dobře slyším, vlku. Někdo mluvil o vlkovi. To jen zašustilo šoví, kde pak asi přebývá staženka šedivá. Dobrý den, babičko, vnučka tvá dnesti. Přišla přes zdravíčko a taky štěstí. Děkuju, děvečko, že jsi tak hodná. Dneska tu vínečko vyžunknu do dna. Proč máš tak velké oči, babi? To mám kakulko proto, abych tě dobře viděla. Proč máš velké oči? Proč máš velké uši, babi? To mám kakulko proto, abych tě lépe slyšela. Tobě narození
starostlivou si babi. Mám Karkulko proto, aby mi zima nebyla. Proč máš tak velkou pusu, babi? To mám Karkulko proto, abych tě lépe pozřela. Ale víte co? Jak se to ten myslivec dozví, co se stalo? Holubem. Holubem. A já vám víte, co řeknu? A co? Holub, který je dočista malinkatý. Co víko? Takhle malý. Nebo o něco větší. Ale pořád stejně malý. I ten každý nejmenší z vás toho svede hodně. Pokud věří, že dělá správnou věc. Tak já doufám, že holub si to vezmu do svých zobáček a že tomu myslici dají vědět a že nám tu Karkulku, co? Zachrání. A nejenom Karkulku, a ještě i babičku. Mám břiše. Právě jsem byl informován holubem, že náš vlk má zase něco za lubem. Už se mám kulku, hledám Karkulku. Už se mám kulku, hledám Karkulku. Pěkně ho využiju. Ona si mě zašije, dobře mě použije, dobře mě použije. Bude mi tu hlídat dům proti různým zlodějům. Budu jí hlídat dům proti různým zlodějům, proti různým zlodějům.
hlídací, bude to vlk hlídací, bude to vlk hlídací. Dámy, zaumávací, bude ze mě hlídací. Starou matraci, bude to vlk hlídací, bude to vlk hlídací. Je to můj princ mých snů, tak přece se mi to splnilo. No a protože přání, ta se plní. Vždycky. Proto na ně pozor. A někdy úplně jinak, než bychom je čekali. Možná napřed kvůli tomu musíme projít temným lesem, mnohými nebezpečenstvími, spálit se, zklamat se v těch, kterým jsme důvěřovali. Stejně jako Karkulka důvěřovala vlkovi. Možná tohle všechno je potřeba k tomu, abychom ke svým snům i dnům nakonec došli. Karkulka nikdy nepřestala věřit lásku. A to, že je překrásná princezna. A nikde, že na ní čeká její krásný princ. Je to sice myslivec, máte pravdu, ale jen se na něj podívejte. Chlapec jako malovaný. V duši, v lásce, odvaze i srdci si myslím, že kdejaký prince předčí. Tak, kuku, seznam se se svým princem. Cítíš, ten vzduch má jinou chuť, s větrem nových dnů, co vane k nám. S tímhle vánkem teď šťastná buď, všechno, po čem toužíš, on ti dá. Krásnější z květů, Nejkrásnější z květů, lesní bez, jen tak nadrovno, když se věčně honě světů. jeden nádech, jsme jeden dech, jeden lokot srdce polí
babička, ta si našla vlka. Babičko, pojďte s vlkem. Jo, babička je totiž celá karkulka. A tak zamilovaně hledí na vlka. To víte, darovanému vlku na kožich nevleď. A já si myslím, že i jemu se možná začne trochu líbit ten belíšek, který mu připravila. Víš, babičko? Tak. A protože se tak jako blížíme k takovému šťastnému konci, finále, tak se bude určitě slavit, že jo? Protože na každý veselce se slaví. A co je na každý veselce potřeba? Puchty, dárky, sladký pití, A čokoláda. čokoládu. Tak jo, tak my vám zaspíváme písničku. Piráto? Piňata. To jsem nikdy neměla. Tak si to jdeme oslavit těma puchtama, co říkáte, berete? Jo. A kdo to znáte, zpívejte klidně s náma. Káni světa kraj za láskou svou, nejednou překonal jsem vůli zlou. A moje princezna, ta ještě rozezná, že jí mám vážně rád. V jeho blízkosti se náhle zdá, že letat v oblacích se málem dá. Dát ruku na ruku, netřeba záruku, jeho se přece nelze vůbec bát. Oslava veliká a už se chystá, a buchet je spousta, lahodná sousta. Ať naše láska je vždy stejně čistá, a pevná jako krámek krám. Hezká jak obrázek a zábavná, a píchu princezen tak málo zná. Vyrostla v dostatku, jak holka ze statku, umí za práci brát. Konečně kluce o mě zájem má, přitažlivost je jistě vzájemná. O srdce z rubínu, má barvu pohýnu, starý krámové muždy má jej dál. A naše dvojice je překvapivá, a ve všech známek čeká na zámek. Snikne se v krámě, kdy práce trvá, a já ji dobře láskou znám. A slova veliká a už se chystá, a buchet je spousta, lahodná sousa. A naše láska je vždy stejně čistá, a pevná jako rány trát. Tak, naše solistka Nelinka Wolf, naše národní Patrik Alois Berger, Míšové, Míša Státková, naše Pavěřová, Bob, Simon Batejko,